Asi není příhodnějšího času než právě dnes k tomu natočit další díl Dívej se do tmy. Možná i vzhledem k tomu, že jsem opět v procesu truchlení. Nicméně nechci předjímat energie karet, ale chci to říct z toho důvodu, že možná někteří z vás neviděli černý kartopád, tak jenom chci říct a konstatovat, že jsem v procesu truchlení, ale cítil jsem s váma v tom být tentokrát, protože už jsme spolu v členské sekci, není to, že je to, že vystupuju na veřejnosti a nemusím tady dělat, že se mě něco nedotýká, nemusím tady být v energii nějakého velkého nadhledu v tuhle chvíli. Máme tady základní otázky a já to nechci tentokrát nějak zdržovat, natahovat, protože cítím, že to chci natočit, ale nechci tady být déle, než je nutné, z toho důvodu, že se chci opět stáhnout do sebe. Tak se podíváme na otázku, co ti dělá problém v realitě, čeho se bojíš nejvíc, co skrývá tvá nespokojenost a co maskuje a co tě ochrání. A vytáhnu na to 4 karty z karet, jak nahoře, tak dole. Takže co ti dělá problém v realitě? Žahnutí životem. No, chtělo by se říct, no tak Rajneeši, ty seš tenhle rok dosáhl dost požahanej, už od toho života nepřijde ti. Chodí mi pod tím sdílet i tu skutečnost, že při tomto úmrtí, které proběhlo v mé rodině, mě jako hodně často navštěvuje smrt. A hodně často se na mě dívá, když zavřu oči. A přestože nemám pocit, že bych se jí bál, neklidňuje mě stále jakoby její přítomnost. Je to jako kdyby chtěla, abych zaujmul nějaké stanovisko, které zatím nevidím. Ale chodí mi to sdílet, protože i pro mě je to takové jakoby ožehavé, v tom smyslu, kolik toho ještě potřebuju zpracovat s tou smrtí. Není toho už dost? Princip nahoře je prověření vlastních sil a možná je to něco s tím společného, že vlastně to prověřuje moje vnitřní zdroje, mou vnitřní sílu, stejně jako žahnutí životem ve vašem případě bude prověřovat tu vaši. A je to princip nahoře, co znamená, chce se po vás, abyste ty síly prověřili. A princip dole je souboj. A souboj říká, není to jednoduchý, asi vlastně ve válce. A je potřeba se naučit žít se zdroji žahnutí v té symbioze. Aby ta setkání nebyla úmrtná, ale aby byla, jo, teď mě to popálilo, jo, teď mě to žahlo, teď to svědí, teď to bolí. A mě se pod tím vybavuje, že třeba moje maminka mi teď říkala, jak babička a děda, a já si to pamatuju konec konců taky, byli mnohem víc zvyklí. Byli mnohem víc zvyklí na smrt, než jsme my. Teď moje babička s dědem neopomenuli jediný pohřeb, který proběhl ve vesnici, ve které bydleli. Jsou z generace, kdy se pohřeb konal s průvodem, který šel od vesnice k vesnici. A stejně tak, jak chodili na pohřby, tak vlastně jako kdyby získávali přirozeně imunitu vůči tomu žahnutí tou smrtí. A když potom sami byli v situaci, kdy umírali, řekněme, s důstojností. A
mně přijde, že teď spoustu lidí nemá tu zkušenost a je to pro ně mnohem víc, řekněme, bolavější, paralyzuje je to víc a vyvádí je to z konceptu víc. A ukazuje se na to, že je pro mnoho lidí jednodušší sáhnout k cynismu a k boji, než ke skutečnému sdílení. Takže když se ptáme, co ti dělá problém v realitě, tak ta karta vlastně říká, dělá ti problém vyrovnat se s žahnutím. Ať už je to myšleno jakkoliv, i když já to teď vztahuji ke své aktuální situaci, u vás to může být spojené třeba s kritikou v práci. Ale čeho se bojíš nejvíc, to nám ukáže následující karta, tak jsem zvědavý, co máme v balíčku společného. Potrestaná pýcha, toho se bojíme nejvíc vy, já, že někdo sklepne zase tu naši pýchu. Princip nahoře obklíčení, tahle karta je tak typická pro dobu koronaviru. Jo, pro následování, úkryt, to je prostě jako lockdown, jak vyšité v téhle kartě, s tím, že to trestá naši pýchu a naše představy, které jsme měli nebo máme, o životě, o skutečnosti, o podmínkách k životu. A znovu mi tam chodí, jako jak málo stateční jsme, jak jsme pořád zhýčkaný a jak pořád stěžujeme. A chodí mi tam, jak málo osobní statečnosti máme a jak málo morální hodnot, které jsou skutečně důležité, zastáváme. A tady bych se chtěl vrátit k pondělnímu černému, spíš černočernému kartopádu. Takže ten strach tam je jako vlastně v tom, že neobstojím. Neobstojím se svými morálními hodnotami, které mám. Proto ten strach z potrestané pýchy. Když se podíváme, co skrývá vaše nespokojenost a co maskuje, tak váš individualismus. Je tady karta já sám, která představuje vlastně i kartu ďábla, jo, v tarotu klasickém. A je to, že skrz dobře míněné rady, které dáváte a skrz převracení toho, co druzí říkají, vlastně odmítáte to, co k vám jakoby se přibližuje. Nespokojenost, vaše nespokojenost skrývá nedostatečný záměr, který máte se svým životem, se svou prací, se svou rodinou. Je tam nepromyšlenost a je tam hodně právě silný ten individualismus, že všechno zvládnu sám, všechno dokážu sám a tady se vrátím k té pýše. Jo, já si neuvědomuji, že to je součástí mé duchovní pýchy. Neuvědomuji si, že je to špatně. Pojďme se podívat tady poslední kartou na to, co vás ochrání. Škodlivý duch, paradoxně. Škodlivý duch jako princip dole je vlastně nemoc. Karta s principem nahoře oplodnění, s principem dole škodlivý duch, s tou syntézou v rozmnožení nás nutí v tom plavat. Takže se vlastně teď učíme plavat za pochodu, když to tak můžu říct. A škodlivý duch, ať už je to nemoc, ať už je to cokoliv, je to něco, co není v pořádku, nás vlastně ochraňuje. Pojď mi ta karta teď vylítla jako z ruky a spadla na tu kartu já sám. Ona nám pomáhá jako vydělit se z toho egoismu
a jít víc do toho spojení s druhými lidmi a do sdílení a do pomáhání si. A mě tam znovu jakoby vyvstává obraz toho, jak 4 roky poté, co jsem se nastěhoval do Desné v Jizerských horách, 4 roky tady se mnou nikdo nepromluvil, ani na pozdrav neodpověděl, když vynechám tady pejskaře. A po 4 letech přijde koronavirus a najednou mi mají všichni co sdělit. Že ten strach ty lidi tak združuje, že je to vlastně ve výsledku právě ta nemoc, která pomáhá vydělit se z toho světa. Já sám všechno zvládnu a dokážu. A dívat se do tmy v tuto chvíli je naše schopnost dívat se do reality. A chodíme s vámi sdílet to, že co nejtěžší bylo v tomto případě úmrtí v naší rodině, bylo to, že jsem mohl nabádat k opatrnosti, jak jsem chtěl. A bylo to stejně jakoby prdplatné. Mohl jsem objednávat nanomasky a stejně tam nebylo otevřené to vidění toho, jak nebezpečné to je. A ukázalo mi to, jak velkou rezervu mám i já sám v tom, když nemůžu prosadit svou vůli. Kde někdo získává moc tím, že mlčí a nic nedělá, tak já ji ztrácím v tu chvíli. A bylo pro mě hodně těžké vyrovnat se s tím, že mě nikdo neslyší z té rodiny. Bylo pro mě hodně těžké vyrovnat se i s tím, že druzí se odmítají dívat do reality. Tak když strýčka odváželi do nemocnice, byli spíš v energii, to bude dobrý, než aby využili čas se třeba rozloučit. Rozumíme si teď, jak je to myšleno, jakoby to dívání se očima do reality. A nejtěžší pro mě ještě v celé té záležitosti je vyrovnat se s projevem smutku u druhých v té fázi popírání, že se něco děje, že se něco stalo, ať už je ten důvod pro to popírání ta bolest nebo strach ze smrti obecně. A když se vrátím ke kartám, žahnutí životem, to je i smrt, se kterou bychom měli být vlastně vnitřně smíření, a když se děje zlé, měli bychom se dívat na to, co se děje. A ano, můžou se nám klepat kolena, jakože Radžnišovi se po dlouhé době kolena rozklepaly. Můžou se nám rozklepat kolena, ale musíme mít víru, otevřené srdce a ochotu podvolit se tomu, čemu říkáme osud. A s tím se s váma pro dnešek rozloučím. Budu se těšit v lepších časech, snad už příští týden
mi bude o něco lehčeji. Mějte se pěkně a přeju vám hodně lásky, štěstí a zdraví. Především. Nejenom vám, ale i vaší rodině.